Vítejte zpátky u Xenonautů. Minule jsme celkem dost bojovali ve vzduchu. No, a tohle je co? To jo, tohle je Sedley Landing Ship, myslím. A vypadá to, že je relativně úzký na tenhle ten rozměr, ale dlouhý na tenhle ten rozměr. Tak co? Já se asi půjdu podívat co nejvíc do dálky. Nějaký local force. Tady je konec mapy. Předpokládejme, že dál nic není, takže tuhle tu oblast snad už mám vyčištěnou. Nebo spíš pod kontrolou. Tak, pojď sem. Hej, to je vtipný. To je dobrý. Vlastně základna. Jaká je pravděpodobnost, že tenhle ten tank bouchne při zásahu? Celka velká, co? Jo, aha, tady se dá ještě jít tudy. Tank neboli nádrž. Jo, to je celkem zajímavost. Údajně se tankům v češtině říká tank. Asi v angličtině. Protože původně byly přepravovaný v nějaký zabalený a označený jako tank, jakože nádrž. Prej. Přemýšlím, jestli nebudu mít dva asfaltáky. No, zatím mi to celkem vyhovuje. Tady je civilista. Ale vás dva si chci dostat sem. Sniper možná až dokonce takhle. A ty před něj. Toč doleva. Choroš, pomož, dřevo oblož. Dřevo pomož, choroš, odlož. Klek, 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 klek. Všecko dobrý. F5. To byl civilista? Nebo local force nějaký tady? No, každopádně ta střela přišla takhle odsud. Byl tady local force? Jo, byl tady, ale vypadá to, že žije. Tyjo, tak tady byl local force. 50% bylo. No vydá, dokonce to párkrát zasáhnu. Já si myslím, že když tam ještě párkrát snipnem, takhle 53 krát 2. Heavy plasma. Myslím, že to... Jo, to je zajímavá otázka, co? Jestli heavy plasma tady v téhle hře umožňuje střílet dávku nebo ne? Protože vlastně něco jako heavy plasma... Jo, to možná bude kulomet, heavy plasma. Plasma. Řekl bych, že bych tady neměl být moc roztahovačný, protože se nedá vyloučit, že tady budou... Jak se jmenujou? Reapři. Tady něco. Už jsem strašně dlouho tady neměl takovou tu... Takovej ten middle ship, ale takovej ten rozumný. Pořád jsem tady měl teď jenom ty landing shipy. To je věc, co mě trošku štve teda. Že tam není trošku rozmanitost, protože se mi zdá, že teď jenom landing ship, prostě jenom se snaží terorizovat, nebo co to je. A to je všecko. Ty už dál nepůjdeš, ty. Ty dojdeš sem, ty. Dojdeš sem. Klekneš. To byla škoda, on prostě byl úplně natěsno u něj, neboli on mu, ten civilista mu nemohl uhnout. Tady dobrý.
Tady dobrý. Klaky. Jsem zvědavý, co bude tady. Jestli tam bude nějaká... nějaké letiště třeba, ježiš, to bylo dobrý. Přeuložím radši trojku. Granát, ajajaj. Odkud to přišlo? Odkud to přišlo, co? Ne? Odkud to přišlo? Tady zpoza rohu? Cože? Krvácí. A nemá medipak. Hele, takže teďko to udělám trošku pomalejc. Teďko se spíš začnu stahovat. Kde ho vidím? Že by byl na střeše? To je svině! On mu normálně hodil granát na hlavu. A je možný se tam vůbec dostat? Není co? Nebo jo? Jo, tady jsou schody. No ale fakt jako proč by byl východ na střechu? Abych se vůbec nedělal, kdyby to nešlo. No, začneme tím, že tohle toho schováme. Abych si ho náhodou nesestřelil tímhle. Je supresnutý! Znamenitě. Aha. No a to je tak všecko, co se úhlu týká. Ale to nemá úplně vůbec špatný, co? 41? A jsme tři dvakrát. Wow! Kolik měl procent? 10, jo, nebo něco takového. Tak jo, to jsme přežili, kleky. Ty, Natasha, ty máš. Vyhýlovanej, otoč se, klekni. Ty nemáš čas na to si víc brát zpátky. Vy. Zajímavá otázka, jestli já chci vůbec sem, co? Tanky! Wow, to je tak dobrý! Ale já se asi schovám se. Myslím si, že pytle s pískem by měly mít extrémní blokovatelnost střel, jako... To bych klidně řekl, že by měly mít 90%, protože to je věc, na kterou jsou stavěný. Na co jsou dělaný. Co 90, klidně 100%, místo nějakých blbejch prostě součástí cizácký základny, který blokují na 100%, tak radši ať pytel s pískem má 100%. No. Zlatníku, ty už asi nemusíš na nic čekat. Ty půjdeš sem a budeš doufat. To byla taková zrada s tím granátem ze střechy. Klekneš, F5 kneš. Už bych potřeboval ty jumpsuity. Další granát! A vidíš, možný, že to UFO bude tady. Aha, tak to je v pohodě. To je hodně v pohodě. Doufám, že neumře, protože mu to dalo kolik, 71 nebo něco takový, jo. By byla škoda. Ale jak o mě mohli vědět? Trvá dlouho. Seklo se to? Ne. Má pěkné tři životy. Tak to je super. Doufejme, že máš aspoň... Nemá! Musíš se tam jít podívat. To jsem tak čekal. Takže... Ty začneš tím, že ho zastřelíš. Vypadá to, že jsi ho nezastřelil. Ty, půjdeš až za ním a necháš se vyléčit. Bohužel nic lepšího nemůžu dělat.
asi. Ty máš plný životy, to je zase dobrý, to jako ne, že ne. A já si hlavně myslím, že ještě, že ten grát podle mě přijdnu tak jako odsuď, to znáš, tam bude ještě někdo. Ty si vrať zpátky pušku. Ty si vem taky pušku. A ty ho budeš moc zastřelit dokonce. Klekni. Furt jenom 26. Ha, mám ho. F5. Dále potřebuji řešit tebe. Ty seš ideální. 50% pytel s pískem. B. Poslušný. Ty máš dokonce čistou střelbu. Supresnutý. Ty máš dokonce brokovnici. Ty se můžeš posunout. Ty, vzhledem k tomu, že jsi supresnutý, ale mě zajímalo, tam nedojde, ale když mu udělám trošku prostoru, tak dojdeš a budeš mít střelu, ještě jak je tam velký. A tam se dívám, abych zjistil, jaká je pravděpodobnost, že tam bude ještě jeden ufon. A není to tam malý, jako bude to nebezpečný. Takže co uděláme? Přijdem blíž tímhle. Řekl bych, že už je málo pravděpodobný, že, že tam bude ufon. Nejlepší. Nejlepší, že jsou supresnutý. Tak, dále, jestli na tebe od někud někdo bude střílet, tak odsuď. Možná takhle úplně ze zhora. A to vypadá dobře. Přeuložíme radši novou hru. Asi někde umřel nějaký civilista, bohužel nevíme kde. Švýcký haridanit. Stejně to, to moc nevymyslím, co? Ty jo, to mohlo být ono. A otočíš se sem a tam si klekneš. Ale já to teďko chci určitě směřovat sem. Sniper taky. Jo, sniper možná může... Tak. Co ty? Co ty? Já tady teď najdu... No vlastně, já jsem věděl, že tady najdu UFO. To jsem nechtěl. Já jsem chtěl jít přímo za ně. Tak, ty půjdeš sem, tam se rozhlídneš, nikoho nevidíš, ty půjdeš sem, se rozhlídneš, nikoho nevidíš. A tady to má zvláštní tvar, jde tam radši nejdřív štíťák. A je dobrý, se otoč hore. Hore háj. Pojď sem. A údajně tady ještě máme dva riflemeny. Jeden. A druhý. To já jsem úplně zapomněl. Ani bych je k výhře hry nepotřeboval. Pojďte sem. A ty druhý. Ty tak jak tak. Uvnitř UFA. Zatím mi umřel jeden local force a jeden asi civilista. Takže žádná sláva.
Ty jo, ještě navíc nevidím, prostě tady jde vevnitř. Tady je další, tady je další. No tady je civilista mrtvej. Takže já chci, abys přišel sem. Hrozivě na něj vystřelil, 67. Hrozivě si nabil. Chci, abys ty přišel sem, kleknul si a trefil ho na 100%. Tak jsem si to přesně představoval. Zkusíme ještě aimnout, jo. 70. Bohužel se ten damage snížil, protože jak nám to hlásilo, už to bylo mimo účinnou vzdálenost. Máme Haridanskýho. B. Klek. Překvapivě kvalitní zásah. Já bych očekával, že když je takhle úzký prostor, kterým se musí trefit, že to bude nic moc. Ty seš nemoc životový člověk. Ty. Ty uvidíme. 0%. Málo procent. Krásně procent. Mít 62, takže si může kleknout. A střelit. Jak to, že ho to nezabilo? No, ty asi nemáš šanci, co? Ty zkusí sem. Člověk se štítem a relativně málo životama. Bude třeba sem. Klekni. Klekni. Otoč spíš tak. Jsem ho zasáhnul dvakrát, co? Třeba to půjde. Dokonce třikrát. To bylo nějakých 13%, ne? To je zase neuvěřitelný. Tady je to z extrému do extrému. Občas se netrefíte na 95% a občas se trefíte na 13. A řekl bych, že relativně častěji se trefíte na 13. Ten mrtvej. Bo možná muset loadnout, protože tohle to byla chyba, o který jsem věděl. To taky musí být chyba, ne? Jak prošel okolo dveří. Zkusíme, co se stane ještě jednou. Konec kola. Ty jsi majitel štítu. Majitel štítu, pojď pryč. Skrytý pohyb se právě odehrál jinak, protože ufoni určitě mají jako jednu ze součástí umělé inteligence vyhodnocování zhluknutí xenonautů, nebo obecně jejich cílů. Nebo když jsme tady byli dva u sebe, tak vyhodnotili, ano, má smysl tam hodit granát. Zatímco když tam byl jeden sám, tak vyhodnotili, že ne. Toho nemůžeš trefit, jo. Tak nejdřív vyřešíme Haridanský. Haridanský vyřešený. Dále. Dále tak. Třikrát střelit. Jednou. Druhý. To tak odpovídá. 40% je 120 dohromady. To znamená, že se celkem dá očekávat, že se někdy, že se jednou trefí z těch všech pokusů. Jo, jako jestli to projde skrz tank. A proto. To bylo podle mě dobrý. Myslím si, že už tam nikdo další nebude venku.
No a kam bude nejrozumější dát člověka s kulometem? Asi sem. Klekneš. Člověka s puškou, jo. Ty půjdeš takhle, ty půjdeš třeba takhle. Půjdeš takhle. Ty půjdeš ještě přece jenom dál. Nejdřív uděláme obléhací fázi. Doleva, doleva. F5. Postupně se shlukneme k UFU. Pokusíme se využít případnou reakční střelbu. A navíc, pokud UFOni jsou schopní vyhodnocovat jenom to, co vidějí, tak by navíc neměli mít informace o tom, co se děje venku, takže by neměli vycházet, když budeme zhluknutý. Naše zhluknutí by nemělo mít vliv na jejich akci. Má jaký málo životu? Sakra, a ten taky, jo? To zrovna štíťáci to odnesli. Pojď sem, ty, pojď sem. Asi budeme celkem doufat. Tak, ty co? Ty pojď sem, ty pojď sem. Pojď sem. Otoč, klekni, otoč. Otoč, klekni, klekni, klekni. Nemáš nabito. Máš nabito. Pomocí NK si prohlídnu, aby všichni měli dost nabito. Tyjo, tyhle ty lidi, ale jo, já jim to nechám, aby byla nějaká reakční střelba. F5 ukládám. A jdem. Tohle to by mělo být dobrý, jako to otevřu a mělo by být. Kulometník by měl mít dobrou střelbu, sniper taky a tyhle ty lidi ze strany se tam už tak můžou přiblížit. No. Kulometník zrovna na to místo nebude mít dobrou střelbu. Ne. Stále nula. Je supreslej, to je dobrý. Moc toho nevidíme, to je taky dobrý. Hele, vidíme dalšího. Tak. Nemáš 11, nemáš 25. 68. Nic moc. Ještě zacházet ještě blíž. Burst. Je pravda, že 19% je dost málo. A já, ty jsi z brokovnicí, takže ty rozhodně nic moc. Ty bys možná mohl střílet na toho vzadu, co? Můžeš. Aha. Zkusím ho brát. Chtěl jsem ho zkusit supresnout, ale... asi nebude fungovat, když se netrefí dál než tři políčka od sebe. Hele. To je fakt dobrý. Crouch, tak. Stále jenom 10%, jo. To vyšlo, já se bojím tohodle. Jasně odejdu. S tímhle taky. No, ale jinak se všema už můžu blízko, protože je nepravděpodobný, že by tam někde byl UFO, který by to dokázal otevřít. Myslím si, že na to nebude mít čas. No, F5. Já si myslím, že by tam mělo být aspoň nějaký přesýpací hodiny nebo něco takového, aby si lidi nemysleli, že se to seklo. To je dobrý.
No, a určitě to nebudu přehánět víc. Nechám to pěkně takhle, ať máme hromadu reakční střelby. Co potřeba nabít? Týpek s kulometem. Stejně nemá čas. Tak, klek, tak, klek, ty, klek, ty, tak, klek, klek, klek. Radši zase něco přeuložím po delší době. Pojď, teleportněte se. Zničit krtka! No. Yeah. Začátek mýho kola. Tak. Samozřejmě začne člověk s kulometem. Začal velmi pěkně. Když půjdeme zkontrolovat tyhle postranní místnosti, ty by měly být v pohodě snad. Podívám se schválně, co měli, jen tak pro zajímavost. Pistolku, jo. Já myslím, že jsem v těchto těch místnostech ještě nikdy nikoho neviděl. Aha! A tohle je plazma kanon, co? To znamená velký problém. Hapra. Kde mám člověka s brokovnicí? Tady až. Půjdeš sem, brstneš na něj, odejdeš. Kvalitní taktika. Toto bylo dokonce velmi dobrý. Já si myslím, že už by měl stačit jeden zásah. Nějaký jako nenulovej. 45x3, ale schválně. Furt jenom 45. Jo. Natasha González. Sniper. Ty půjdeš sem. Budeš stále připravený nahoru. Na reakční střelbu. Ty nemůžeš dělat nic dalšího, ty. Ty se taky přiblížíš. Ty se taky přiblížíš a ty. Nemůže dát prakticky nic dalšího. Klekneš, klekneš. V ní nemůžete kleknout už, jo. Pět. Štěpán Bunin. Já jsem se nerozhlídnul sem nahoru, takže tady... Co to bylo? Já nevím, jestli se mi to jenom zdá. Ale zdá se mi, že... Brokovnice s reakční střelbou střílí strašně s velkým rozptylem. Ono to tak dřív v Xenonautech bylo, když byly nějaký beta verze. Že ten rozptyl byl fakt absurdní. To je dobrý. To vypadá taky dobře. Crouch. A radši pojďte takhle. A radši pomalu, ale jistě, protože já nechci, aby mi tam přilítnul zase nějaký granát. Chci tam člověka s brokovnicí zcela jistě. Jo, možná bych měl zkontrolovat náboje, co? Co tam ještě dole? Ještě sniper? Ne, sniper... A snipera nechám umyslit nějaké dole. Nebo ne? A tak ne. Už tak si to loadnu.
Jednu z věcí, co ten hlavní vývojář jmenoval, že toho lituje, je to, že vytvořil tyhle ty strašně krásně nadizajnovaný UFA. Nebo že ho to nevytvořil on, ale že vytvořil tyhle ty designový UFA. A jestli znáte UFO jedničku, tak tam ty UFA vůbec nejsou takhle hezký. Vůbec nejsou prostě reálně aerodynamický nebo něco takový, prostě jsou takový kostky. A právě on říkal, trošku toho lituju, protože potom bylo celkem těžký do nich vytvářet tyhle ty souboje. Schválně. Nejhorší věc, co by se teď mohlo stát, je, že se otevřou dveře a přiletí granát někam sem nebo sem. To se nestalo. A já tohle schválně... Já to schválně otevřu někým jiným než štítníkem. No. Ale anyway, granát. Boom. Aleniovej granát byl na prd. Dále. Jo, ty jsi obyčejný Puškin. Ale jako zastřel. Já stejně vím, že ono to neprojde, ty granáty. Teda, no asi ten granát tam ani nedostřelí. To myslím, že je větší pravděpodobnost, že zraní toho mýho přes zeď, než... Než že zraní toho, na koho jsem to házel. 11, tak 11. Abry. What? S tím nesouhlasím. Já to totiž asi celý zahraju jinak. A sakra. Tak třeba takhle to určitě nezahrál. Dělej, nový load. No, to je sice pěkný celkově. Aha. Ty krávo, cože? Tak, a jaký je poučení? Poučení je... Jo, já vím, že bleeding a fleeing. Poučení je takový, že když projde skrytý pohyb, který projde v pořádku, ale bude střílený. Když je skrytý pohyb, který projde v pořádku, tak si to tam máte uložit. Hlavně to Jo, hlavně neumřel. A hlavně je to hrozně dlouhý ten skrytý pohyb. Prostě já bych tady rád měl teďko tlačítko nějaký abort skrytý pohyb. Abort, abort. Ne, to není fair. Všichni přežili? Cože? Možná přemýšlím, že si to neudělám jinak. Jestli někdo z nich, který už teďko... Který je tady? Kolik máš času? 40, jo? Ne, nic moc. Ach jo. To je dobrý. To je extrémně přijatelný. Ještě zatím stejně jak v minulém kole. Podle mě. Jak? Vysvětlete mi, jak z této pozice, tady odsud ze strany dveří, může hodit granátem. Ještě jednou a potom zkusím udělat nějaký změny. No, třeba v tuhle chvíli
Už mačkám escape a nic to nedělá. Už teďko bych to chtěl rovnou začít loadovat. Absurdové. Všichni umřeli. Ani se nedivím, že všichni spanikařili. Podle mě tam prostě velící důstojník, a to byl asi Kurtak. Velící důstojník prostě umřel. Tak co dělám za změny? Štíťáky odsunu do spodního patra. To je první věc, protože ty jsou nejpravděpodobnější, že zemřou při zásahu granátem. Ja, ty půjdeš sem. Ty půjdeš sem. Další ne. Ty. Pojď sem. Pojď sem. F5. Uvidíme, co provede tohle za změny. Ne, já to chci vidět. No a pokud jsem jenom... Aha. Hele, aha, tak to je nejspíš někde tady a on si do něj sám střel. Dobrý, tak F5, tohle to je přesně ten skrytý pip, co jsem chtěl udělat. Ty budeš otvírat dveří. Musím si udělat před, já jsem byl, že tam jsou 4 totiž. No, tak. Hopla. Jeden dobrý. Druhý nedobrý. Tak, potom víme, že ten už reagoval, co? Mít 85, to znamená, že na něj stačí střelit. Je tam jeden, který je navíc zasažený už. Ježišmarja. Tam už nikdo není. To je dobrý. Si nejradši vezmu člověka s brokovnicí. Ten ho trefí. Pane bože, pane bože. A můj strýček je taky velmi pobožný. Pořád říkal, pane bože, pane bože. Já, že hrvínek. Je supresnutý. Přiběhneme k němu. Střelíme mu burst. B. 95×3. Je to konec? Je to konec. Takže byla tam zrada, že mi hodil granát přímo ze střechy. Potom umřel. Jeden local force a jeden civilista, myslím si, že no, to je přijatelný asi. OK, hned to uložím, protože si to samozřejmě zase nepamatuju. Save game. Ground, ne, jako XCOM. Yes, ty přiletíš sem. A potom vyměníš si nějaký lidi, ty jsou nejzraněnější a pojedeš sem. Změna financování, jak to, že jenom plus 43 tisíc, já bych řekl, že to dělám fakt dobře. Hele, zajímá otázka, můžu posadit základnu tady? Čekat, já si to savenu. Abych tam náhodou nepotvrdil, takže můžu posadit základnu náhodně v moři? Nemůžu, je to ostrov? Je to ostrov nebo ne? Jak to, že to je nemůžu postavit? Další informace, který ten vývojář říkal, byla ta, že tím, jak tato hra se liší proti původnímu UFO tím, že svět není kulatý, ale je to obdélník, jakoby, jak bych to řekl, je to obvod válce, tak například odstranili Arktidu a Antarktidu, protože tady vůbec nedávali smysl, protože byste tady udělali základnu, a ten její dosah by byl jenom tady. Zatímco v původním UFO
to bylo kulatý, takže jste například tam bylo i zakřivení země, co se týkalo tras letadel. To bylo zajímavé. A sakryž, zase tady něco je. Už tam něco poslat? Korzára tady nějakýho? OK, proč ne? Hele. Ty změní cíl sem. A můžu tam poslat i toho Foxtrota už? Vypadá to, že jo? A někde tady musí být, ne? Tak ty, novej cíl. Třeba sem a ty. Novej cíl třeba sem. No tak. Se dají do základny a ty taky. Tak, Charlieho bychom tam měli. Provedeme kontrolu výroby 8 dní, to je dobrý. Dále provedeme excellent a good. Provedeme tohle, totiž 63% je fakt špatný. A kurták 79 taky si dokážeme někoho vzít jinýho. Potřebuji dva štíťáky a jednoho snajpera. Potřebujeme odvybavit dobrým lidem dobrý věci. Ty nemáš nic. Hele, Vasiliev už je živej. Koté máme na heavy weapon nějakého amatéra. Jdeš pryč. Když se tam poje Vasiliev. Potřebuji zkontrolovat tu výbavu. Nikdo nic, jo? Cože jsem říkal, že tam je potřeba sniper. Takže kdo z vás... Ty jsi dobrý sniper. Change role sniper. Znamenitě. A já mu dám možná dva ty medipaky. Nebo ne? Tohle to je jedno... A jo, takhle. Pistolku ti dám s... Jo, to je takhle velká. Tak pistolka stačí. Ona totiž takhle. Hele, ještě nikdy jsem pistoli nevyužil. Kašlu na ní. Místo toho tam dám toto. Rakety. Já mám aleniový rakety, hustý. Tohle. Zbytek doplním asi nábojema. Dobrý. A půjdeš do letadla. Jakou máš přesnost, snajpere? 86, žádná slána. A potom dva štíťáky. Štíťáci se vyznačují tím, že musí mít hodně času. Budeš ty a ty. Ty máš navíc velkou sílu, to je super. Budeš štít. To je přesně super. Ty budeš pryč, budeš štít toto. Výborně. Charlie. Já si například myslím, že equipment vůbec nemusí být takhle rozdělený. Jestli tady mám jako tři věci, jednu věc a tři věci. Myslím si, že to by tady klidně mohlo být scrollovací. Tohle to by se klidně mohlo zmenšit. Úplně v klubu by se to mohlo zmenšit. Na nějakou menší velikost, až ve chvíli, kdy to čapnete, tak se vám to zvětší, abyste jasně pochopili, že se to do backpacku nevejde. A údajně ty jsi byla štíťák, takže equip. A aleniový granát. Hele, a já asi tohle to udělám defaultní výzbrojí. Tak, do Charlieho. Korník, tak si mi dá aspoň nějakou zbroj. No, i nějaký zbraně. Laserový správně žádný nemám. To je úplně jedno, třeba tak, ty něco máš, ty nic nemáš, to je jenom pro případ, že by náhodou přišla nějaký obléhání základny. Tohle jsem chtěl ještě,
Jest to možná víc líbí tenhle přehled. Tyhle ty základní letadla jsou totiž fakt téměř na prd. Takže asi bude celkem rozumný je prodat. Mám 700 tisíc, uložím hru. XCOM 2, sem na UFO pojedeme. Charliem a dokonce se tam dostane. Máme 28. Jakou mám šanci to tady dole vyhrát? Fakt mizernou, když se tam nespodne UFO, sakra. No. Bude to vedné. Civilista. Civilista, farmland, špatně rozestavený pořadí. Jako to rozestavování 100% musí být tam, na té stejné obrazovce, jako je vybavování panáčku. Prostě musí. Protože jak se na to někdo má vzpomenout? Tady konec, tady konec. To je očekávaný. Potom bych chtěl asi když se podívám sem. Bych tušil, co mě čeká. Že jo, tak rád bych viděl Sibeliany a kyberdisky například. Obecně kyberdisky už jsem neviděl fakt dlouho. Ale tady je lesík nějaký. Tady nic, tady taky nic, tady traktor. Ty si klekni. Ale mám mušku na monitoru. Pojď trošku dál. Dále. Heavy weapon. Jestli někde budeš užitečný, tak tady. Pokud náhodou někoho uvidíme takhle nahoře. Ty seš brokovniča. Ty seš obyčejný střelec. Ty seš taky celkem obyčejný. Ty jsi sniper, jo. Co já s tebou, sniper? Já tě dám sem. Klekneš vy všichni. Kleknete. Všichni klečíte. Myslím, že jsem ještě neuložil hru. Neuložil. Viděl jsem to správně tady? Unnervil mi Jakuba Hráka. Něco opatrovejš. Aha. Jo, to je kvůli tomu, že to je landing ship, jasně. Tak asi jsem přišel o dva civilisty, no jest tak jo, jedno local force a jedno civilistu. Mám pocit, že jsem... jasně. Ale mám tě. A to je taky nějaký obrněnec. Když tě sem dostanem s puškou, tak to je na nic. 39. Prostě nemáte šanci střílit víc než jednou. Kurník. Tak tohle byla heavy plasma. A údajně to možná byla sniperovka. Každopádně víme, že tam dva jsou. Klekni. Takže, co uděláme? Vezmeme snajpera tak nějak. Počkej. Ne. Půjdeš sem, jednou vystřelíš. Uvidíme. Naštěstí jsou tyhle úplně neschopný. Ej, a brokovnice, to je za dlouho. Ta je za dlouho, znamená, ta tam nedostřelí. Hele tyjo, dobře a to ten sniper vyřeší, ne? Škoda, já to možná zkusím vystřelit. Tak. Už jsem byl moc nadšený. Jenom 7, cože? On vůbec nemá čas, jak to? Jak to?
28, 29, 30, to se stihne otočit a střelit. Sice nepřesně, ale šance tam bude. Nepřesně, a 18%. 18% je luxusní. A salťák. Salťák bude pozdě, nebo jak jsem to říkal? Ale, jo, ten tam stihne dojít. Ten bude mít tak 2%, ne? A já, ještě líp. Nedostřelí ta. Tak si klikni. A potom tady máme ještě heavy weapon. Který? Si půjde sem a si nic jeho nevymyslí. Klikni F5. A se zraje. Ty bláho, to je... To je hodně pře... A tady ještě jeden, o kterém jsem nevěděl. Cože? What the hell? Hele tyjo, a ten je fialovej. A navíc obrněný. A tohle je průšvih. Nejlepší asi bude, když ten přijde někam sem. A tady doprava brstne a všechny supresne. Krásná čeština, co? Brstne a supresne. Lensa Trela. Ne. Ty pojď stranou. To je furt málo, ty. B. Je super slej. Poběžíme k tobě, nebo ne? Hele, co ty můžeš střílet na něj? Nemůžeš. Tak poješ na něj. Mankoté! Proč ty, jo, ty jsi sniper. Můžeš uhnout? Můžeš, co? Sednu balancu. 56, 61. Půjdeš sem. 33%. 54. A nebo B. Nebo 19x3 klek, stále 19x3. Neschopný. No, tenhle ten ufon ze zhora, ten má evidentně nějakou pušku, ten může úplně v klidu zabít toho nebo toho. Takže to by to chtělo aspoň supresnout, ale ideálně zabít. 30, 35, můžu jednou to? To rozhodně novej save, protože... Tady se bojím, že to nebude dobrý. Jo, ještě tady vlastně tenhle. Jo, můžeš na něj, můžeš. Proč jsem ho neviděl? Je supresnutý, to je dobrý, to je fakt dobrý. Protože to znamená, že podle mě každý z nich může jako vystřelit jenom jednou. A tenhle ten, vzhledem k tomu, jak jsou tady ty zakončení plotů fakt strašně blbě udělaný, to je věc, která mě na této hře fakt vadí hodně, tak podle mě tyhle ty dva na něj nemůžou střelit. Možná tenhle ten, co byl tady nahoře, může, a tenhle ten podle mě ne. Tady je ještě jeden? To je střelnice. Pustě! Přežij, přežij. Hlavně tady je to napravo, tady je to nalevo úplně v pohodě. A? To byl nějaký ten heavy plasma. Ne! A nervnutý zase, to znamená, že nemůže uhnout. Stále ukládat jako novej save game. Protože, nerad to říkám, ale pořád je možný, že se budeme muset vracet fakt hodně. Ty.
Vidíme dva, jo. Je to týpek s pistolkou? Ty k němu přijdeš. Dvakrát mu stříž do hlavy, to by mohlo fungovat. Ne! Klekni. Tak, záchranná varianta. To fungovalo. Teďko. Jenom 22%. 27. 90. Hele, UFO je tady? Tak to jsem fakt nečekal, já jsem čekal, že bude tady nahoře. No. A teďko bych se fakt chtěl podívat sem, co tam je. Ne. 78, to je v pytli. Někdo mu tam, někdo jiný se tam musí jít podívat. Ty se živej, ty. To je tak sebevražedná mise tohle? Ale mám ho. Nebo aspoň jedno z nich. Je supresnutý. Lepší než drátem do voka. Hele! Co to je? Jak ty? Co to je? Jak to, že má čas? To je úplně špatně celý. Já jsem si myslel, že to je úplně jinak. Já myslel, že když je... Takže, co uděláme? Oběma z vás se půjdeme schovat. Nebo než tím máš střelit. Nic. 34, bude ti zbývat 9, jo. To je blbý. Jo, vem si ten štít vlastně. 12 času bez. Tak, to je dobrý. Ty. Ne. Se nebudeš schovat, jo. Pojď sem, otoč se takhle z boku. Ti máš šanci, že tohle toho ochráníš možná i před ním. Téměř jistě i před ním. Ty nemůžeš střílet. Ty si klekni. Ty ještě jednou můžeš vystřelit, ale nedostřelíš to. Co děláš? Klekneš si. Co ty? Jseš sniper? A ty seš supresnutý. Aha. Otoč. Pojď. 4 časy, nic. Tak, ještě tady nemáme jedno puškáše. 49. B. Bohužel to nevyšlo. Uložíme jako čtyřku. Jo, ještě tam... To je zajímavý, co? Já jsem si stěžoval, že jsem nehrál proti těm letem Seasonům, ale... Ještě jsem pořád neviděl kyberdiska žádnýho. V pohodě, tu pár se netrefil. Znovu se netrefil. Taky se netrefil. Hopla. Ty blaho, těch tam je! A to ještě plně tady jede napravo. Plavenský dejpoj vyšel zatím úplně parádně. Samozřejmě saveuju a už celkem v klidu přepisuju Ground Combat jedničku. Ty nemůžeš ale střílet, co? Co ty? Ty máš pistolku, taky není dobrý. Ty máš 95%, to je dobrý. A tam je ještě jeden, co? Který jsem vlastně neviděl. B? Ještě jednou B. To nebylo špatný. Ty seš mimo účinnou vzdálenost. Potřebuješ 54 času. B? A není supreslé, jo? To je mizérie. Až 25%. 80. A potřebuješ na to 62 času. Tohle to svádí k zásahu granátem 95. V 5. Já to totiž tady potřebuji nahoře prozkoumat.
ještě než tam naběhnu tímhle s tím týpkem. A hele, tady ho vidím. Ty klekni. Ty jsi už byl zasažený nebo ne? 38, 41. Teoreticky odsud ho můžu trefit a ještě budu trošku chránit a to je fakt blbý. 91, já možná radši to udělám takhle z větší vzdálenosti. Má 1%, to není moc dobrý. 6%, není moc dobrý. Já jsem mohl kleknout. Mám to jedno štíťáka, který zatím nic neudělal. Jo, ty máš tyž zničený štít. A doufejme, že granáty nenapadnou. Ale všichni, co můžete, si klekněte. Ty nemůžeš, klečíš, ty. Uteč! Jak to, že máš tak málo životu? 73 životu? Co to sakra je? Aspoň, že už nerezistuju. No. Když už jsme u toho, tak já ho přesunu sem. F5? Jsem zvědavý. Přijatelný. Dobrý. Přijatelný. Dobrý. Podle mě tam napravo ještě jeden bude. Páto, že asi ani se mu nic nestalo. Hele, zase něco v patře. A hele, bleeding damage, tak to by někdo musí vyhýlovat, ale ne dřív. Jo, ty seš totiž Maria. Ty budeš nejdřív střílet. Hustě. Potom, uhneš směrem sem. Ty, uhneš směrem sem. Ty, ne? Ježíš Maria, já jsem myslel, že ten týpek s kulometem je tady, já jsem na to zapomněl, sakra. Doprčic, to znamená, že tyko je celkem ale jo, to půjde. Ho to nezabilo? Tak teďka už na něj prostě naběhni a... Pozdrav. No. To je hodně dobrý. Save game na game 2. Kdo z nás blíduje? Ty. Máš 32 času. Ty máš... Jseš sniper, ty taky nemáš moc času. Ty máš pušku a máš hromadu času. To je všecko. To, že jsou naši vojáci zraňovaní, není špatně. Protože tady ten systém funguje tak, že když jste zraněný, můžete získat životy. Když zraněný nejste, nemůžete získat. A já ty jsi chtěl vyléčit. Jsem jsi vyléčil, aha, ale už nemáš... Už nemáš čas. Půjdem sem, ty jsi střílel, můžeš si nabít. Nemůžeš, sniper. Sniper celkem ruda, hele, teďko. Ne, přesunu takhle, vejš. Ale asi spíš očekám, že už venku nikdo není. Štíťák bez štítu. No, tady se to ještě nedá vyloučit, přesom to je to. Ale jo, to už je fakt. Už to je malý F5. Příští save game už musí být normálně velký. Jo, vypadá to, že už tyko asi nikdo není. A jak to bylo? Přišel jsem o jednoho civilistu a jedno local force, nevím, něco takovýho. Tak, co ty? A tam prostě nikdo není. Kulomet nic.
Ty máš krásných 100 času. A heleme se, to je ta mocná střela, o které já jsem mluvil. Co s tím udělám? Blok 100%. Jako, jak je možný, že pytle s pískem mají blok 50% a balík slámy má blok 100%? To není moc logický. Crouch. No a každopádně tam budu potřebovat hodně obrněný lidi, který mají dost času, což jste přesně vy. Možná si tady vytvoříme kontrol, to ne. Možná si tam vytvoříme. Jo, nemá nabito. Řešeno. No, to je přesně ono, to je přesně ono. Crouch, ty. Crouch. On může vlíst sem a vzít to takhle. Taky nemůžu, pojď sem. Ty. No, asi nabij. A mám tě. Crouch. Myslím, že to je dobrý. Tohle to podle mě znamená, když jsem takhle za tím rožkem, že já tam vidím a on mě nevidí. A pokud to neznamená tuto věc, tak to aspoň zjistíme. Hele, tady cesta ještě pokračuje. Rifleman. To potřebuji dát někam bezpečně. Třeba takhle. Skoro bezpečně. Crouch. Říkal jsem, že potřebuji udělat nový save game. Hopla! A to tak... To taky znělo celkem mocnějc. Takže venku jsou ještě dva ufony. Co já vím, tak by tady v té hře měly být ještě, podle mě minimálně ještě jedna rasa. Jak jsou tady ty kyberdisci, tak si myslím, že tady má být ještě velký kyberdisk. Hello. Yeah. Tady je další. Může to být tenhle ten, co někam odešel? Asi musím zjistit, co? Dost akutně. Ty seš co? Ty nejseš dobrý průzkumník. Ty seš slušný průzkumník. Že by tebe tři? Jsou tam tři ještě. Stihl bys tři dvakrát stihnout. To by šlo. Ty, seš sniper, to je na prd. Pff, to je úplně na prd. 54, ježišmarja. To bylo třeba 47, ne? Jsem nečekal, že jich bude tolik tady. To bylo dobrý. F5. No. Jo, jasně. Tohle to je blbý, protože tenhle ten ho může zastřelit. Tohle to, že by byla heavy plasma tohle? Takováhle tyčinka blbá? Jsme schopni to trefit nějak na dálku? Ha, už to vidím, co by se stalo, zasáhnul bych si toho vlastního. Ale já si to nemůžu neskusit. Crouch, 17%. Hodně těsný. Aim 55%, jo. Teda aim 55 času. Tak s aimnem výjimečně. Aby šlo. Ty bláha, toto bude fakt nebezpečný. 62. Ale já můžu přijít úplně k němu, to by asi nejlepší. To bylo asi úplně nejlepší.
Cože? Já ho vidím takhle bokem, ale nevidím ho, když se tam koukám přímo? Co to je za blbost? Co to je za blbost? Z tebe samarín. Takže ten má štíťáka. A ten může udělat co? Ten ho může jít takhle překvapit z téhle strany. S tím, že to je možná i nebezpečný, když tam takhle jde. F5. No a ty... Ty se nemůžeš udělat už nic, tak, tak pojď sem a když tak to zkusíme v příštím kolák prostě jet plot nebo něco takového. Klekni, kdyby náhodou. Znovu F5 a konec kola. Nevím. Jich je fakt podezřele hodně venku. Tyjo, Hilda Jung bude dobře wounded. Wounded. Vyléči se. Vyměň si to. Je to, ty pojď získat vizi. On tady zašel. Šmaria. Kde je? Kde je? Seš. Ty to stihneš. Ne, to mám ještě. Jo, ty jo, tak to jsem mu dal na úplně nejlepší místo, kam jsem mohl. Haha. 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 Uložíme jako čtyřku. Počítám si, že venku už nikdo není. Všichni plnou parou sem. No, taky. Další no. Taky ty. Taky ty. Taky ty, taky. Sniper taky, všichni sem. Ještě někdo má čas, to je nějaký asauťák, prakticky ne. Hilda Young. F5. Konecko. Patro. Bude další díl zase jednou. A já si říkám, že to schválně odehraju až do konce, co to je, měsíce. Abych viděl změnu financování, tím budu samozřejmě naštvaný, že že přijdu o Jižní Ameriku, protože to už je skoro nevyhnutelný. Hele, co s tebou? Jo, ty chceš určitě sem. Heavy weapon chce taky určitě sem. Ale chce tam tudy. Ne, já jsem odmah zvlášť crouch místo N. Ty crouchni, další. Ty crouchni taky. Ty crouchuješ, ty crouchuješ. Ty crouchni next. Tak. Půjdeš sem, next. Taky půjdeš sem a to je všecko. Crouch, ty Otofson. F5. Heh, nic se neděje. Jak to je možný? Ještě si počkám jedno kolo, než to začnu otvírat. Jedna blbá pistolka, druhá blbá pistolka. Ty si naby, super puška. Ježíš Maria, proč chodíte takhle předem? Co s tebou? Ty půjdeš sem, ty půjdeš sem. A uvidíme, jak to zase jednou bude s granátama. Doufejme, že to nebude s granátama. Hodně doufám, že to nebude zkrátá. A je na druhou stranu. Všichni si kraučněte. Na druhou stranu všichni máme pěknou reakční střelbu.
Ty se prostě otoč k nepříteli zády. F5. Tady ten bug, ten je jasný. Aha, něco opatrovejš. Vidím, dva. Je supresnutý a máš na něj volnou střelbu. Rokovnice, puška. 34, 19, zničit. B. Ještě jednou B. Abry? Ty. Kde mám snipera? To mě nepřekvapuje, s tím dokonce souhlasím, že to pod tímhle úhlem nejde. To mě taky nepřekvapuje. A tohle to mě příjemně těší. 59, crouch 68. Bohužel. 7%, to není málo teda, vystřelím dvakrát. Nevěda. Já si fakt myslím, že se častěji trefuju s 12% ve chvílích, kdybych se trefit neměl, než proti případům, kdy se netrefuju 95%. B? Teďko máš 17 a crouch 19. Je super slej. To je fakt dobrý. Můžeš sem, zase crouchneš. Střel. Ne. Teleporty takhle po stranách, to je takový to... Jaký to je takový to, jasně, jak jsou tady ty dvě místnosti, tady taky. A potom se prochází tam nahoru. To se mi zdá jednodušší, tato varianta. Týpek se štítem, který nemá čas. Teda, který nemá ten štít. 37. Máš čas na zavření? Ne. Ty máš nekonečno času. Hej, tyjo, jestli mi se nevyplatí, tak mu přiběhnout, co? Já si to si... Neudělám to. Samozřejmě, že by to šlo udělat se savem, ale cílem téhle hry není saveovat, ale udělat to takticky správně. Samozřejmě bych tam mohl přijít a střelit na něj, ono by ho to nejspíš zabilo a potom doufat, že skrytý pohyb vyjde. Nějaký dveře, tam to je zvláštní, teda se asi nějaký rozbitý, ještě je otevřený neustále. Tak, ty to otevři. Dále, ty. Ty bys musel být hodně odvážný. Teďko už můžeš být hodně odvážný. Seš supresný. Všechno dále. Ty máš blok 25%. Super. F5. Můžu se začít pomalu, ale jistě rozlejzat po UFO. Klekni. Všichni pojďte takhle sem. Crouch, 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 crouch. F5, to zní dobře. Konec kola. Zničit. Mě by zajímalo, jestli granáty, jestli třeba tyhle ty panáčci umějí nebo neumějí házet granáty, jestli nějaký granáty mají. Což můžeme zjistit například pohledem pod něj. Granáty mají. Tak, začneme tím, že ho supresneme. Možná ani nemusíme supresovat. To bylo dobrý.
nic nevidím, v pořádku. No, vy se zase posunete trošičku, abyste měli dobrou střelbu. Abyste měli reakční střelbu, ty nemáš čas. Ty budeš mít čas. A ty si necháš takhle těch 80. Crouch, otoč sem crouch, ty otoč sem crouch. Crouch, crouch. Kolik máš ty času? A to máš ještě přijít sem a crouchnout. Musím říct, že tyhle ty mise trvají celkem dlouho. To zas tak nevadí, ale... Bojím se, jestli to náhodou nebude hrozně nudný při nějakým 50. a 150. dílu Xenonautů. A to bude nudný. Crouch. Tak chci dolů. Chci... Nějakou pistolku jenom. Nemám člověka s pistolkou jenom. Půjdeš ty. Crouch. Ty se podívej sem. Next, next. No a teďka všechny musím vyexpedovat nahoru. Radši takhle, ať jsou bezpečně schovaný. Zvlášť moje Hildegarda. Crouch, ty se otoč, crouch. Ty jo, potřebuji tu pušku. Co to zkoumám? Jeden reaktor, že jo? Já předpokládám, že to bude tak, že vy... Ne, čekaj, nebo on se to jmenuje nějaký nějaký reaktor, nebo je to ten reaktor přímo? Já předpokládám, že vyzkoumám ten reaktor a potom mi to nabídne úplně novou skupinu zbraní, který můžu vyzkoumávat. Crouch. Já tak trošku tuším, co to bude, protože jak jsem byl členem těch for beta verze, tak jsem se nedokázal úplně perfektně ubránit spoilerům. Ale řekl bych, že jsem hodně vzdoroval. Až prostě sem, kraučně. Tak, všichni jste celkem správně, ty nemáš nabito. F5 uložit, konec kola. A nervování mi zatím nepřipadá škodný. No, tak možná, že jo. Kolik máš? 20. Můžeš na něj? Můžeš. To jsou věci. Přesně to jsem chtěl, aby se stalo. Já jsem věděl, že ho nezabiju, ale chtěl jsem vylákat takhle nějakou reakční střelbu, aby mu tím klesl čas. A nemohl už potom reagovat tady na nějakýho kulometníka nebo puškáše, který tam přiběhnu. Já tam všechny tři pušky ne, ty máš brokovnici. Že tam chci říct člověka s kulometem. Teda s touhle puškou. Tím nikoho dalšího nevidím, jo? Hele. Tohle heavy plasma, podle mě. To je celkem zjištění. Protože... Já jsem si do dneška myslel, že tohle je stejný. Nebo že tohle to je puška a tohle to je sniperovka, nebo něco takový. No, každopádně tohle není zas tak dobrý. To není zas tak dobrý. 77, to ti vystačí čas. Pfff, já tam hodím granát? Jak to je nebezpečné, já to uložím F5. To nemá z tak velkou působnost. A hlavně bouchne na konci kola. Což je úplně jiný proti tomu, jak fungují ty ufonský granáty. Hodil jsem to k tomuhle.
No, takže spíš chceme supresovat. A nebo tam hodit ještě jeden. Taky varianta. Myslím, že dobrý. Ale asi pojďte zavřít dveře. Ty nemáš čas, ty můžeš přijít sem. Dveře zavřít. Ty. Nic moc, ty. Zavřít dveře. A ty. Máš 37 životů, doufejme, že to zabije oba. Já si to uložím jako jiný save. Komba trojku, a jsem zvědavý, jestli to vyhrál granátem. A taky další věc je ta, že kdybych to vyhrál granátem, tak to je samozřejmě jeden z případů, kde trošku víc než jindy očekávám, že ta hra spadne. Hele, rozstříhal to na cimpr camper. Ne. Tak tam to musel loadnout. Je takhle. To je taky dobrý bug, ono mi to říká furt Hilda Young, ale nevidím. Load game. To bude totiž heavy plasma, to je moje zjištění. Dělá to trošku nižší zvuk, nižší tón, ty střelby. Můžeš se nějak dostat sem? Nemůžeš. Je super, jsem tady ale že. No, možná, že budeme muset loadnout ještě předtím, než jsem hrozivě vymyslel, že tam budu házet granáty. Load game. Což je myslím ten quick save? Asi jo. Tak tam ještě tak můžu hodit kouřový granáty. Tohle bude hrozně dlouhý díl. Ale hrozně dlouhý. Aha. Resistit. Dobře ty. Jseš supresla? Jseš supresla? Proč tam nepíše? Ty, otevři, ty. Ne, ty furt nemáš nabito. Sakra. Osmdesát jedna. Šapito. Ježišmarja, ty seš z brokovnicí zrovna. Tyjo. Tak jinak, flashbang. Jo! A tam to je. Tvung! Kemu? Kemu už nedojdeš. Ale zkusíme tě... Ach. 31, to půjde. Jak to, že furt tam máš blok? 48? F5? Ještě jasně, ty se můžeš hybnout. A to tak, že fakt hodně se může jít. 95. Dobrý. Dále. 11. Jo, ty ani nemáš čas. Máš brsnout dokonce takhle? A sniper, pojď jim to ukázat, jak se to dělá, prosím tě. Well played. Konec? No proto. Jakub Horák je major. Všichni jsou hrozně zranění.
Bohužel umřelo hrozně moc civilistů, ale to jsem nemohl ovlivnit. A mě by jako zajímal Alien Skill 15. A jaký je součet množství zbraní? Součet množství zbraní je 14. Ano. A to je přesně z toho důvodu, že jsem jednoho toho ufona zabil granátem. Major, ty bláho, vši jsou... Jo, to bylo tohle. Save game. Tohle to máte jako bonusovou epizodu úplně. Hrozně dlouhá. A no, jak jsem říkal, nechám to dojít až do konce měsíce. Možná, že dokonce ten Alien reaktor udělám. Co dál? Tom, tohle ještě nechci. A budu tam muset dát všecky léčit. 29. Ačkat, január, ten má 31 dní. Takže ještě je šance, že se spawnne jedna vlna. A Alien reaktor. Takže. Je velký jak malý auto. No a je to takováhle okrouhlá schránka z cizáckých slitin. Přestože je podobný zdroj energie UFA, tak reaktor je mnohem složitější a vytváří až 10x tolik energie proti menším sourozencům, což je nejspíš to z UFA. Ten reaktor je totiž asi věc, která napájí ufonskou základnu, že jo? Myslím, že jo. Cože, ale má to stejný aléniový jádro. Aha, a je to nejjednodušší způsob na využívání alénia. Ale není efektivní na výrobu, není efektivní na prostor, takže já tak nějak tuším, že asi mi to umožní vytvářet budovu novou v základně. A to bude ono. Capital ships, larger and faster. Aha, tak možná, že úplně jinak. Možná, že mi to umožní postavit lepší letadla. A možná, že každá součást, například ještě nějaký pokročilejší typ letadla, bude mít mnoho požadavků, že to nebude jenom něco, ale bude to mimo jiné i tenhle reaktor. Nějaký gamma paprsky, asi nějaký kraviny. Chemická vazba. Gamma, keci, materiál, keci. And one IC. Yeah. No major difficulty replicating. Super, takže to dokážeme napodobit. Ukáž. Marauder, assault armor, plasma explosives. Já nechci plasma explosives, já chci... Go to research screen. Hele, já si myslím, nejdřív si přečtu, co to je, ale myslím si, že asi budu potřebovat právě tyhle ty věci. Jo, já vím, co jsou plasma explosives, to jsou totiž air-to-air missiles, to je ono. To je ono. A to já možná chci. Predator Assault Armor. Excellent protection. To wield heavy weapons without penalty. Marauder. Interceptor. Absolute all. Faster and tougher. Able to carry a cannon and two heavy torpedoes. Neboli to bude. Prostě se tam vejdou. Přesně to, co tam říkají. Dvě rakety a jeden kanon. Neboli to bude lepší než všecko, co mám doposud. To je dobrý. Cryptology Center asi nechci, plasma kanon. Já chci začít vyrábět plazmové věci. Scimitar tank asi nechci. Ne, já vím, co chci, já chci dropshipu, to je ono. Jumpsuit taky by se mi líbila, ale teďko chci dropshipu. Zcela jistě. Můžu něco nového vyrábět? Nemyslím si. Paráda. Tak. Jak já to udělám? Podívám se, kdo je hodně
hodně zraněný, 60. Vy oba jste hodně zraněný. Ty si vezmi Jackal a nesajni, ty si vezmi Basic a nesajni. Ty seš v pohodě, ty seš taky v pohodě. Koho já sem potřebuju? Mimochodem jsem si myslel, že jsem kdysi koupil nový vojáčky, ale evidentně jsem nekoupil nový vojáčky. Možná jednoho dalšího koupím, jestli bude tam někdo dobrý. Shield Assault potřebuju. Jednoho shieldáka, dva riflemeny, tak to vypadá. Hele. Vás nechci. Ty seš rifleman. Equip. Council default. Hopla. Granáty se mi začínají líbit. No ty, já si mu nechám ten medipak. No a dále, je tam někdo přiměřeně zraněný? Ty seš slušně zraněný. Kurták, jo. Nemůžeš, protože ti to drží. Tenhle sniper. A z tebe já udělám štíťáka. Ne. Change roll. Shield equip default. A je to? Kurtáge. Kurtágu, kde seš? To beru. Tebe assignu. Teď už mi chybí jenom jeden rifleman. Shield, shield. Assault, sniper, heavy weapon, rifleman. Ještě jedno riflemana. No tak asi tady z nějakého amatéra ho udělám. Health strašně málo, to je průšvih. Nemám plazmovou rifle. Nemá ji někdo z těchhle? Ne. Takže ti dám obyčejný rifle. To nechci. To je dobrý. Ty jsi ještě nebyla žádný misi, co? Já právě chci tu novou dropshipu, protože tím budu moct vozit víc vojáčků a díky tomu se mi jich bude víc zároveň zlepšovat. Já říkal jsem, že koupím jednoho novýho, pokud bude někdo dobrý. Hire soldiers. Tak, kdo vypadá dobře? Ten ne. Nikdo nevypadá dobře. Vydržím do konce měsíce. Přepsat. Na konci měsíce se to vždycky obnovuje, ten seznam už je 30. Plus 54 tisíc, to je dobrý, a tady jako mi chce říct, že o 3 tisíce to o ně přijdu. Ještě výzkum nějaký, pojď, výzkum. Average a good, ty. A, 31. Pojď, výzkum ještě jeden. Ještě něco excellent. Aha! Average excellent. Tady 5 dní. Ping! Lost. Už 2 continents lost. A ufoni vyhrajou, když ztratím 4 regiony. Mě by skutečně zajímalo. Plus 97 tisíc, to je dobrý. Pff, to je trapný. Mě by skutečně zajímalo, jestli se nevyplatí teďko ty základny zrušit. Protože na co mi tam jako jsou? Zvlášť tato ta australská jako. Já to tam nechám, jenom kvůli tomu, abych se poučil pro případnou nějakou další sérii. Ale myslím si, že teďko je to fakt špatný. Každopádně... O tam tu oden dám ty dobrý letadla a prodám tam. Já je tam nechám jenom jako radary. Jak to uděláme? Podívám se tady. Ty seš Asie, Severní Amerika, Austrálie jako. Proč bys to tam měl? Chci ty letadlo přesunout do. Dobře, do Severní Afriky pojedeš ty. Ty přesunou do Severní Afriky. Potom tebe prodám. Tebe
Prodám taky. Ano, možná, že jsem tohle to měl udělat před tím měsíčním, před tou měsíční výplatou. V další regiony bych se neměl přijít, už ne. Ale v severní Africe si možná postavím o jedna, a tam si musím postavit o jedna větší radarový systém. Jak to udělám? Radar array. To je správná. 250 tisíc, jo, to si můžu dovolit. No, a to bude pokrývat celou Evropu. Asie. To bude nějaká. Co to je? Kamčatka, Čukotka, něco takového, to je tyhle oblasti. Jestli jedno není tohle, druhý není tohle. To Korea? Nebo je tohle Korea? Deformovaný, že to nepoznám. XCOM, tak jo. Já se ještě podívám, jak to tady vypadá s vyhýlovanýma lidma. Jsou na tom dobře. Tak jo, uvidíme se příště.